Jen hezky zvesela, vážení, ano. A i se vám ten svadební obrázek líbí. Paní Šamonilová, zasmějte se hezky, tak, ano. Jednou se podívejte na sebe a usmějte se na sebe, prosím. Ano. Ještě, pane, hlavičkama blíž k sobě a usmějte se hezky, ano. Jednou na sebe se podívejte, pane ženichu, tak, prosím, pěkně. A teď se dívejte kupředu. Hezky zvesela do toho nového života, prosím. Tak, a teď, vážení, pojďte všichni pohromadě. Jen hezky zvesela. No, ještě jednou, prosím. Hezky ty zoubky ukažte, mladá paní. Tak, tak. A teď pojďte jednou s vaší paní samotný dva, tady na krajíček toho chodníčku, já vás udělám s tím portálem. A? Ještě okamžik, prosím. Jednou celou postavičku. No, jen hezky zvesela, prosím. Tak, děkuju vám moc krát. Buďte hodně šťastní. Mnoho zdraví vám přeju do nového života. Kolik chcete mít dětí? Tři. Tak jasný. Už jste se dohodli? Ano. Jaké máte plány? No tak plány máme velké, tak jako všichni mladí lidi, no. Dobře. Kolik chcete mít dětí? To je totiž taková anketa. Jo, dvě. Víš. Co? Co říkala pět. Promiňte. Kolik chcete mít dětí? No, to je vaší rodině. Čtyři. Ve vývoji porodnosti je Československo z 29 států na 27. místě. Je to, když je člověk sám? To je pěkný. Chtěl bys si bratra nebo sestru? Ne. Proč? Protože bych se musel s nima dělit o všechno. A nebo ona, máma vždycky a táta šetřejí někam, aby jsme jeli. Já už jsem byl v Rusku, v Rumunsku, v Bulharsku, na Slovensku. Lidi chtějí dneska mít se dobře a všechno si koupit, všechno si dopřát, no tak nechtějí děti. A není ti smutno doma? No, když tam někoho nemám, tak mi bývá smutno. Teď už ne, teď tam mám papouška, tak teď se s ním hraju. Kde má jenom jedno, no tak rozhodně to pohodlí té matky. Já myslím, že hodně by spravilo polodenní zaměstnání pro ženy. Tak my jsme si dali právě taky jeden takovýhle závazek, že budeme matky teda jaksi přesvědčovat, že je lepší, aby měly víc dětí než jedno. Co by se mělo zlepšit? No myslím hlavně ty byty, že jsou jako takovou bolestivou stránkou a potom, no už nevím nábytek co. Nábytek taky, dost málo nábytku. Proč si myslíte, že jsme na tom tak špatně s populací v Československu? Protože maminky musí chodit dělat, tak nemůžou být doma s dětmi, že jo? Nemá cenu, aby se děti vychovávaly ve školce a v jeslích. Ale tátové přece vydělávají. No ano, vydělávají. Vydělávají tátové. Já vstávám ráno v 5 hodin a děti postupně budím o 17:45. No, líto je mě, někdy je mně je líto, když je ráno budím, ale celkem jsou na to dost zvyklé. Tak jsem zaměstnaná z toho důvodu, že za prvé, že mám vyšší kvalifikaci, mám vyšší průmyslovou školu a za druhé máme 2 děti a 4 krky by se těžko uživily na 1 plat. Tak ráno vstávám v 5 hodin, dětem připravím snídani a postupně je budím. Nejprve budím kluka z toho důvodu, že se sám oblíká a oblíkání mu trvá dlouhou dobu. Pak budím holku. Oblečuji, dám ji najíst, no a pak, když se nasnídáme já i kluk, tak se oblíkneme a jdeme. Vycházet z domu musíme za 6:30, kluka dávám v 6:30 ve Pštrosově ulici do školky a pak běžím na malou stranu do Helichovy, do jeslí, kde předávám dítě a od 7:45 začínám pracovat. No, pracuji do 4 hodin a pak jdu pro holku a zase pro kluka a začíná večerní práce doma. Domů přicházím obyčejně tak kolem 17:30, pak vařím dětem večeři, po večeři děti dám spát a pak peru nebo zašívám podle toho, co je potřeba pro děti. No, můj pracovní den má 16 až 17 hodin. V Praze máme teď asi 2600 neumístěných dětí do jeslí. Je to asi třetina z celkového počtu, jejichž rodiče o umístění do jeslí žádají. Přednostně se umístují děti matek samoživitelek, které musí bezpodmínečně po mateřské dovolené do práce.
Na druhé místo se dostávají děti, jejichž rodiče mají nízké výdělky a špatné bytové poměry. A na třetí místo se dostávají děti potom, které mají přiměřenější sociální podmínky, lepší než ty předchozí. A na těch posledních místech to jsou děti, které jejich otec má tak 15, 16, 1700 korun a vyšší platy, čistého příjmu měsíčně. Já se domnívám, že především je to nutné hospodářské zajištění rodiny, který dosud není, protože musí počítat. Za druhé, podstatnou část na tom se zúčastní bytové poměry. Potom jsou to jistě takový bezpodmínečně egoistický přístup k řešení, který musíme brát v úvahu. No a často problém mladých lidí, kde výchova předchozí hrála svou podstatnou roli. No tak takový největší problém spočívá v tom, že nemáme byt a bydlíme s rodinou u nás na ubytovně. Máme tam jenom jednu místnost a v tom případě není možný jako s další rodinou zatím počítat. Tam je příslušenství, to žádný není, všechno je společný a proto jako zatím s rodinou nemůžeme počítat kvůli tomu bytu, jinak nic. Ne. Proč? Protože nemám byt. A nebojte se potíží a překáže, když budete mít ty dvě? No. Potíže budou samozřejmě, no všem to se dá odstranit po čase, no. Kdyby to byl páreček, tak určitě. A to se bojíte, že budete mít nějaké problémy? No, doufám, že žádný nebudou, že? Já také doufám, že ne. Váš osobní názor. Proč není dneska dobře možné mít v rodině hodně dětí? Protože myslím, že lidé se zaměřují na spoustu jiných věcí, jenom ne na děti. To znamená auto, chata, rekreace, byt a děti, to je až to poslední. No moc dětí nemám, já nemám totiž vůbec žádný děti, já mám 3 kluci. A to nejsou děti? No kluci ne, a teď čekám 4. A to není tak zase moc, to já jsem čekal víc. Ne. A závidí vám to kamarádky takhle? No tak teď se právě divějí, že to 4. si ještě nechám, že se toho nebojím. A opravdu se toho nebojíte? Ne, proč bych se bál? Dneska to jde vychovat. Já jsem z 9 dětí a když mě vychovali za horších podmínek, tak já dneska to krásně vychovám. A proč si myslíte, že v jiných rodinách třeba nechtějí mít tolik dětí? Já myslím, že tam jsou víceméně sobci lidi, že spíš koukají, aby měli ten vůz nebo takhle podobně a že ty děcka jsou pak až na poslední místo dávají. Babičko, tak jak jste se tu sešli, to už jste všichni, ano? Ne, ještě schozí táta, který tak... je s nákladním vozem pryč. A kolik vás tu bydlí? 7, 2 rodiny dohromady. A vy máte už teď mimo téhle místnosti jenom tu jednu komůrku tady ve? Ano. Kde spíte? Táta spí tady spí mladý, tam spím já s malinkým, tam dcera nemocná, která studuje a na zemi 12letá dcera. Ale jak to tady vypadá ráno, když stáváte? Rozumí, padám jeden přes druhého. Šlapeme po madracích, vůbec se tady nemůžeme hnout. A vnouček nespí tady v té postýlce? Ne, vnouček tady nespí, protože táta celou noc kašle, tak tady vůbec nemůže spát, musím já ho mít v noci ze sebe. Mhm. Takže mladí ho tady u sebe nemají? Ne, mladí ho nemají. A kdo se tak stará přes den? Přes den je v jeslích, přes den je v jeslích, pak ho zeď přiveze a v noci si ho vemu zase já, když je stále nemocný, tak v noci ho mám pořád jenom já, aby se zase mladí vyspali do práce. Jak by to vypadalo, kdyby měli ještě jedno? Kdyby to vypadalo, kdyby měli ještě jedno, tak já nevím. To by vůbec bylo tady nemožný. Zdenko, ty prý jsi výborná zpěvačka. Zaspívej něco. Motýla. Motýla. Někdy si myslívám, že láska je mi vzdálená. Nejím a nespívám, a tři jsou tady říkali, z kolika jste dětí? Z devíti. Já bych mi byl jen dva, my to. Ze sedmi. Čtyř. A já 12. 15. Je to možné? Je to možné. Tak tyhle rodiny už dneska nevidíte pomalu. A čím myslíte, že to je? Chtějí se mít lidi lepší, chtějí žít v lepším úrovni, že? Když se budeme mít méně děti a víc si spíše jim můžeme všechno podovolit, než když je nás moc, teprve to nikam nejde. A to je asi úplně jiné tempo života taky, že? No to víte, že dneska je ten život docela jiný, že? Já na místo těch babiček bych tady měl nejradši muzikanty. To? Proč dnešní ženy nechtějí mít děti? Protože nemají ženy na to ani čas.
Na děti by si žena měla udělat čas, ne? Když taky to v živobytí a ta životní úroveň si myslí, že by na to nestačila. No jo, no dneska jsou víc žádostivý a vždy žádostivý, že jo? Ona chce lítat hned ve vejšce, tak aby ukázala, že dokáže víc než muž. Právě když ta žena jde do práce a přijde domů, no tak má, co má dřív dělat? Jestli má obstarávat děti nebo muže, nebo domácnost, prát, žehlit, vařit, no to nejde právě, no. Promiňte, vy jste tu vedoucí v tom departmentu. Kolik máte dětí? Dvě. A když jste tak zaměstnaná, máte s nimi nějaké potíže? No to víte, dnes a denně. Vy jste tu celý den nebo jenom na půl den? Já dělám od 7 do 15:30. A co, když jsou děti nemocné? No tak se potom musíme všelijak střídat. Dělám třeba jenom odpolední směnu a nebo jenom ranní směnu, tak aby se nám to s manželem vyšlo. A třeba jak se o ně staráte, máte to nějak rozděleno? Tak ta velká chodí do školky a tu malinkou k té mám paní, poněvadž v jeslích už nebylo místo, tak jsem si musela tu paní vzít. A kolik stojí taková paní? 400 měsíčně. To je hodně. Chtěla byste mít ještě nějaké? Ne, pak, za žádnou cenu. Zkuste to vy, dvě děti a celý den být zaměstnaný. Můžeme se vás zeptat na váš osobní názor. Pojďte, prosím. Neumíme mluvit. Umíte, krásně. Ne, neumíme. Proč si myslíte, no, že si lidi netroufají založit rodinu s moc dětmi? Je. Poněvadž nejsou za prvé byty a za druhé potom si myslím, že každý je zaměstnaný, tak nemůžete děti vychovávat. Nebo jak si to představujete? Já že by ta žena se... zůstala doma a měla ty děti, měla tolik dětí. A když žena je v zaměstnání, myslíte, že by to nešlo? Ne, to určitě ne. To by byly ubohy ty děti, ta máma. Mají rehli, že nemají tolik dětí, aspoň jim můžou víc koupit. No. No tak to je 11. No, hejte, já jsem z 11 dětí, jo, mohla mi máma koupit to, co dneska koupíme my pěti? No. Ale mužský, to jsou nepořádný strašné lidi, protože ty si myslí, nic se nestane a ono je hned z toho něco. No. Já nevím, tak hodně mladiství se dávají potraty dělat, jo. A proč? No, to já nevím, o tomhle to nemůžu mluvit. Co by se mělo zlepšit, aby lidi mohli mít hodně dětí? Tak, aby se jako mladí lidi nebrali hodně mladí. Hodně, aby se nebrali lidi mladí a... Proč jste se brali, prosím vás? Z jakého důvodu? No tak jednak to byl důvod, když jako už manželka přišla, že je v jiném stavu, to bylo někdy v září. Ano. Jo. A na tom základě taky jsme se brali. Ano. Prosím vás, měl jste manželku rád? No tak ze začátku ano. A proč jste potom přestal mít rád? No tak potom, když už jsem ji hlouběji poznal. Jak by to vypadalo, kdybyste neměli dítě? Vzali byste se nebo byste se nevzali? Kdyby to nenastala ta okolnost, že vaše paní byla v jiném stavu. Vzal byste si ji? Ne. Nevzal, vy byste se vzal? Děkuji vám. Tak mladí lidi se bojí toho, že když jsou dohromady s rodičema třeba, no. To je jako nejhlavnější šetřit na byt. A jste v zaměstnání? No já zatím ne, protože mám malinký děťátko, tak jsem doma. A potom? No potom... Kdo vám bude hlídat? No tak to bych musela dát do jeslí a to by taky jesli museli mít volno, kdyby šla do práce. No já myslím, že by především se mělo kvalifikovaným pracovníkům a vůbec všem lidem, kteří si to zaslouží, aby měli lepší platy a lepší byty. Já myslím, že to je základní předpoklad. Aby žena mohla zůstat doma. No jistě, aby žena mohla zůstat doma. Aspoň tak rozumnou dobu, než ty děti vyrostou, než opravdu jsou tak samostatní, aby se mohli starat o sebe. Prosím vás, co si myslíte o tom, že se u nás rodí málo dětí? No především je asi bytová krize, protože já sama mám takový potíže. Já budu 6 let vdaná, bydlím stále v jedné místnosti u tchýně. Bydlí nás tam celkem 9 dospělých lidí, ještě jedno malé dítě. Tak já bych sama od sebe neměla odvahu mít druhý dítě. No, no a mimo to, potom je nedostatek jesli. Jako třeba sama vozím dítě do Záběhlic do jesli a mám to, bydlím sama na zahradním městě. Do práce na Žižkov to mám celou hodinu. No já bych chtěla mít tak dvě děti. A proč dvě? No víc asi ne, protože v dnešní době hodně stoupají nároky lidí
A myslím, že tři děti prostě. To se mi zdá hodně. Paní doktorko, co by se mělo zlepšit, aby ta populace trochu vzrostla u nás? Znamená to zvýšit kapacitu dětí v jeslích, ve školkách, podstatně zlepšit výchovu dětí v družinách, kde skutečně na některých místech je velmi špatná, no a potom zlepšit celkově vůbec všechny služby, které dnešní zaměstnaná žena potřebuje. No tak počkejte, jak bych to tak měla říct? No, aby se zvýšila populace, tak bych si myslela tím, aby prostě ty muži měli větší plat, aby ty ženy mohly zůstat doma, aby ty děti nemusely dávat do ty školky a do ty družiny a prostě... Rozhodně by ženy měly zůstat doma a muži by měli mít tolik příjmu, aby tu rodinu uživili. Já myslím, že není příjemné, aby děti se vozily do školek a do jeslí brzy ráno. Já to mám jako průvodčí jaksi velmi dobře ověřeno, že dost často to vidívám a je mi těch dětí líto. Ale myslím, že je moc málo času na rodinu a na děti, že jsou velmi ženy přetížený prací. A když někam přijdete, řeknete, že máte 4 děti, co vám tak řeknou? No, stalo se mi, že v zaměstnání, když jsem potřeba třeba půjčku na elektriku nebo nějakou zálohu, nebo ať jakoukoliv potíž jsem měla, tak mě taky zaměstnavatele řeknou, co mě do toho, my jsme vám je nedělali. A to se stane hodně často i v úřadech. Když máte nějaký potíže nebo něco na nich žádáte a odvoláváte se, podívejte se, já mám 4 děti, tak vám řeknou, co mě do toho, já vám je nedělal. To mě řekli přímo v elektrárnách a v ráji a... Psali v práci, že vystudování vysokoškoláka stojí 100 000. Já například mám dceru vysokoškolačku, strojní inženýrku a ta nemůže jít dělat, protože má dítě, neplacená dovolená už jí teď nebude platit, no protože nemá ho kam dát. V jeslích říkají, aby si našla někoho k tomu dítěti. Já říkám, že je to přežitek doby. Vychovatelky chůvy, to už přeci teď neexistuje, že jo? A takový my máme potíže, no. To tu si řekněte nám to taky. Co si myslíte, že by se mělo zlepšit, aby ta populace trochu stoupla? U nás, v Československu. U mě to těžký, mě už je přes 50. Ne. Ale tak pro ženy, co by se mělo udělat? No to, já jsem tím to řekla v práci. No, co bys jel, no. Já myslel bych nechat je doma pořádně, aby měli čas k tomu, že jo. Aby ta populace stoupla. A tady, no to by ne. Ježiš, máte taky vysokoškoláčku dceru. No mám 2 dcery, ale... A ona bude studovat 20 let jako moje dcera a teď bude doma. A vyděláváte dost, aby mohla žena zůstat doma? To zrovna ne, já se tady honím jako to a není to, nejsem spokojený jenom s tím. Ona je na svém místě, aby vychovávala děti a... Nesprávný, na dnešní vedělek žena musí dělat. Kdyby nedělala, tak ho nesmíme jít ani do kina. Rozhodně by bylo dobrý, kdyby toho personálu bylo víc, aby byla taková jedna sestra v rezervě. Po případě, když onemocní některá síla, ať už je to potom kterákoliv síla, že ta sestra by ji nahradila. A kolik je tak sester na kolik dětí? Říkám, tak 20 je 20 velkých, to je oddělení od 2 do 3 let, tam má sestra 20 děti na jednu směnu, jo. Potom oddělení je od 1,5 roku do 2 let, to má sestra 12 dětí a na kojeneckém oddělení jedna sestra 13 dětí na jednu směnu, na 8-hodinovou pracovní směnu, jo. A to je hodně. No to je hodně. Vy nemůžete dostat děcko do jeslí, co to pro vás znamená? Tak pro nás je neumístění dítěte spojeno s několika problémy. Za prvé řadě to znamená menší výdělek, což je teď pro nás velmi důležitý, neboť splácíme družstevní výstavbu. Potom je tady druhý problém a to je to, že vlastně člověk nadarmo studoval a potom nemůže uplatnit svoje znalosti. No jestliže nedostaneme dítě do jeslí, je nebezpečí, že manželka ztratí zaměstnání. A můj měsíční plat činí 1450 korun, teď splácíme dluh na družstevní výstavbu, takže žijeme vlastně asi z 1150 korun. No a to je tak částka, která stačí na ty nejběžnější vydání a těžko si lze pořídit nějaké vybavení do bytu nebo prostě nějakou výbavu. Jaký je váš názor na interrupci? Tak podle mého názoru interrupce je nutné zlo, které zatím musíme trpět, protože chtějí-li si lidé vyřešit problém, do kterého se dostali celkem někdy nechtěně, musíme u tohoto způsobu zůstat. Myslím, že to je nepříjemné jak pro nás, pro lékaře, tak a nakonec i pro tu ženu. Je to velmi nepříjemné jak před tou komisí, tak i ten zákrok sám. Jaké jsou ty hlavní důvody v žádostech o přerušení těhotenství mimo ty zdravotní? Mimo ty zdravotní jsou to důvody, které my označujeme jako důvody zvláštního zřetele hodné. Že jo? Tak jsem vypatřil celý ten komplex
týkající se bytové tísně, potom komplex problémů týkající se našich mladiství. To by mohla snad soudružka předsedkyně. No, otázka těch mladistvých je, že hlavně bojí se toho, aby měli děcko, protože nejsou ještě doučený nebo nejsou vystudovaný a podobně. A od rodičů pomoc nemůžou očekávat. A to je hlavní důvod, čeho se bojí. Myslím, že často u těch mladých je to taky lehkomyslnost, nebo se nám stává, že máme dost případů, kdy partnera svého neznají. No tak já si myslím, že by bylo především u těch mladistvých, ty mám na mysli, zlepšit tu naši výchovnou práci. Myslím si zaměřit tu osvětovou činnost, nejen na to povídání o těch fyziologických problémech a nebo otázkách toho těch jednotlivých pohlaví, ale poučit je vůbec, co sebou nese pohlavní styk a říct jim také něco bližšího, nebát se toho říkat jim pravdu. To byl váš vůbec první pohlavní styk? Ano. Co vás vede k tomu, abyste zažádala o přerušení? Tak. Zaprvé to totiž... Prosím vás nahlas, abychom vás dobře slyšeli. Zaprvé důvod je ten, protože já toho Hocha neznám. A za druhé důvod ten, že mě je 18 let a že si dělám večerní průmyslovou školu. No a vaše rodiče vědí, že jste dělá? Právě, že to bohužel nevědí. Já se jim to bojím říct. Pane Norbert, pojďte se, pochopte, my máme povinnost si ověřit. Tak si ověříte skutečně ještě další věci. No tak co si ověříme, no? Tak to řekněte, tak kolik, jak to vypadá? Na 5 dětí platím. Pár je narozená 1944, povolání je kadeřnice, je svobodná, vydělává 724 korun měsíčně a jako partnera uvádí ženatého muže se dvěma dětmi. Nebo to vaše svědomí k té vaší manželce? Máte rád svoji ženu? Mám. Ohrožený kluk doslova není, to jako nelze. Ne, 34 bychom nemohli být za 15 lidí, bych musela být ještě 4 roky doma. Já ani teď nemůžu dítěti koupit to, co potřebuje. Přece to dítě potřebuje tolik věcí. Potřebuje stravu pořádnou, potřebuje hračky, potřebuje na sebe pořád kupovat, kde to máme brát. Jsem nešťastná, že mu nemůžu dát všechno. Představovala jsem si to jinak. Na to první dítě opravdu jsem se těšila. Toužila jsem po něm. A takhle to vypadalo. V tom momentě, když nějak k tomu došlo, no tak já jsem o tom tak neuvažoval, no. Dívejte se, já jsem si to uvědomila, protože vím, že ten potrat není žádná lehká věc a práce, takže vím, že to třeba nemusí, že už třeba nikdy ty děti mít nemusím. A proč jako si myslíte, že není možné, abyste to děcko měla? Protože ten partner, s kterým jsem měla známost, jsem prostě mu zatajila, že mám děcko. No. Když se to dozvěděl, tak jako bez ohledu na to, že jsem jenom stalo tu známost přerušit. Vy máte 5 dětí? Ne, dvě svoje, dvě, vlastně 3 svoje, dvě mimo. Já jsem o tom přemýšlela, tak jsem si řekla, že to bude lepší, když bych si měla radši něco provést, než potom být nějak celý život sama s tím dětskem a starat se o to nějak děcko, to není nějak milý. Mladá žena, která chce mít za každou cenu těhotenství pryč, tak tam myslím, že to nějak zvlášť psychologicky nenese. Ovšem taková žena, která těhotenství by si přála a z nějakých sociálních důvodů nebo z nějakých bytových důvodů těhotenství nemůže donosit, tak tato opravdu velmi těžko nese. Opravdu bych to dítě chtěla mít. No a v budoucnu... No to už jim potom dítěti. A hlavně kvůli manželovi, protože ten se na děti úplně třese. Ten se třese na... To je nezvyklý manžel, že? Většinou nejsou, tak to má být. Ale ten opravdu úplně na děti je vysazený, no. No tak já si myslím, že manželství bezdětné je celkem v pozdějších letech snad taky poněkud smutné, ne? Tak snad v těch začátcích to tak nějak člověk nepociťuje, ovšem jakmile už se tak trošku ten byt a to všechno dá do pořádku, že no tak to dítě tam chybí. Chybí, jo. No jistě. Tak tam touží. No. A vy jste ochotná podstoupit zřejmě? Jsem ochotná podstoupit jakýkoliv prohlídce, přestože někdy to není zrovna příjemné, že? A pokud možná... Proč?
No, protože to považuji za náplň svého života, mít nějaké děti. A mimo toho jsme sami dva, nemám ani manžel, ani já, nemáme sourozence. A prostě cítíme se tak do jisté míry osamělí v tom životě. Od roku 1958 do konce roku 1963 bylo v Československu provedeno kolem 500 000 umělých přerušení těhotenství. To znamená, že téměř každá sedmá žena ve věku plodnosti měla potrat. Potraty se provádí nejčastěji u žen ve věku mezi 25. až 34. rokem a statistiky ukazují, že třetina těhotenství je nežádoucích. Když se podíváme na územní rozložení, tak v Praze připadá na 100 narozených 92,6 potratu, v Ústí nad Labem připadá na 100 narozených téměř 100 potratů, v Bratislavě městě připadá na 100 narozených 81 potratů. A chcete nebo nechcete? Chceme. To poznáme časem. To ještě nevíme, až podle toho, kolik nám zaměstnání dovolí. No, já myslím, že kdyby lidi mohli mít takový slušný život a to, co potřebují, a přitom ještě ty děti, že by je rozhodně měli. Že v ženách ta touha po těch dětech rozhodně je. Když se podíváme na perspektivu vývoje obyvatelstva a srovnáváme leta 1960-1980, musíme se zamyslet nad tím, že přírůstek osob starších ve věku nad 60 let má být daleko rychlejší než osob v produkčním věku a než těch malých. Přibude 174 tisíc dětí do 15 let, ale 779 tisíc osob v nadprodukčním věku. A jen hezky zvesela, vážení, ano, a i se vám ten svadební obrázek líbí. Jednou se podívejte na sebe a usmějte se na sebe, prosím. Hezky zvesela do toho nového života, prosím. No jen hezky zvesela, prosím. Tak, děkuju vám moc krát. Buďte hodně šťastní. Mnoho zdraví vám přeju do nového života.